Ale celkově si myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, ale opět nás srazila jedna jediná chyba v tom zápase, kdy jsme se tam nechali zaskočit ve 12. minutě nebo v 11. brankou a znova jsme museli dotahovat, ale do prvního poločasu jsme prakticky vyrovnali. Měli jsme tam spoustu standardních situací, které byly dobře koplí, hlavně ty rohové kopy. Jak říkám, chybě nám tam ten instinkt v tom vápně, kdyby jsme tam protlačili ty balony proti nám, může být jedna situace vys v Ostravě, kdy to tam odvrátíme trestný kop a vrátí se to tečovaná střela gol. Prostě nám to tam nepadá. Do druhého poločasu jsem hráče upozorňoval, že prostě ta kvalita je na naší straně, že bychom v druhém poločase měli udržet to tempo, v jakém jsme skončili ten první poločas, což se nám povedlo. Měli jsme na začátku té druhé půle dvě vyložené šance, 100%. Bohužel, jak jsem říkal, už jsme je neproměnili. V druhém poločase, nevím, jestli měl Olomouc nějakou šanci, prakticky se k naší bráně nedostali. Myslím si, že jsme herně, jsem byl spokojený, proto jsem ani nestřídal, nechtěl jsem do toho šahat zbytečně, protože kdyby tam někdo přišel, možná 3-4 minuty by to trvalo, než by se do toho zapojil, ale říkám, nechtěl jsem v tom, že jsme měli pořád tu územní převahu, nechtěl jsem střídat, takže prakticky jsme to dneska dohráli v té jedenáctce, v které jsme začali. Tak Karole, s Sigmou remíze, jak berete plichtu? Tak beru jako málo, chtěli jsme vyhrát, navíc Olomouc předvedla málo na to, že měli vyhlášení, že budou hrát na titul, tak myslím si, že jsme byli jednoznačně lepší. Ale prostě zápas jsme nedovedli do vítězného konce, což je velká škoda a je to trošku zklamání, no, ale musíme být pozitivní, když takhle budeme hrát dál, tak prostě ty vítězství přijdou, ale nesmíme polevit, naopak musíme ještě přidat a být ještě důslednější, no, a zkusit jeden zápas hrát na nulu a pak to vítězství přijde. Tobě se opět podařilo střelit branku, máš radost aspoň z toho, že se ti střelecky daří? A tak samozřejmě, mám obrovskou radost. Každý gól je pro mě navíc, tak já už jsem myslel, že ani hrát nebudu, najednou mám 3 góly, takže jsem moc šťastný a doufám, že přidám i další, abych pomohl klukům. No a hlavně doufám, že to prostě bude za 3 body příště, no, tak to je pak pocit daleko lepší. V posledních zápasech se často dostáváš do útoku. Nestane se s tebou útočník nakonec? Tak nestane, ale nebráním se tomu, ale když mám ty síly a můžu to podpořit, tak se o to snažím samozřejmě. Fanouškovské kotle obou týmu se dneska přetrhávali v tom, jak víc tě podpoří, ty hostující tě kritizovali, naopak domácí zase vynášeli do reprezentace, jak to vnímáš? No tak u těch hostující to je normální, to beru normálně a ty naši samozřejmě to příjemní, že mě takhle brání, takže děkuji jim za to. Vlastně třetí remíza, ale fanoušci vás pořád podporují, vážíte si toho? Vážíme si toho moc, ještě s náma nestratili trpělivost a já doufám, že to zlomíme co nejdřív, protože ten první poločas Jihlavou to byl výbuch, v Ostravě už to bylo lepší a dneska kdyby se proměnili ty šance, tak jsme vyhráli, takže já doufám, že to zlomíme co nejdřív.